Ahoj kamarádi, jsme na chalupě, teď jsem přijel. A představte si, že tady sedí Libor Hruška. Libor Hruška, Samuel L. Jackson, Pulp Fiction. Všechny různý prostě hlavní role. Totální masakr! A teď mi řek jednu věc, že příští týden jde dabovat... Mafie! Protože mafie je mafie. To je paráda! A co třeba Samuel L. Jacksona? A pán na nebesích tě pokárá za to, že jsi takhle zlobil. A udělá ti takový věci, že se a přikázání třetího odstavce šli. Je to král! A mistrně na bejku Káťa! A to je povedenej syn. A ještě povedenější. Jan Espeso. Toho jste mohli vidět, jak zpívá krásně na kytaru. No nicméně, krásný den přejeme. Ahoj! Ty jsi zapomněl říct, že dělám Dobbyho v Harry Potterovi. To prčic, díky! To je nádhera, už to má sice přes minutu.